Já bych vás chtěl jménem společnosti basketbalového klubu BK Pardubice přivítat zde na výletní lodi Arnošta z Pardubic. Každopádně bych vám rád poděkoval za celý klub, za podporu v sezóně, která pro nás byla dlouhá, náročná. Bohužel, kdo to sledoval, předpokládám, že jste zde. A za to bychom vám chtěli poděkovat, tak určitě se sledovali, tak jsme nakonec obsadili 4. místo, přestože jsme byli blízko finále. Ale nesmutněme, protože si musíme vážit i toho, čeho jsme docílili a snít o tom, aby jsme byli zase lepší. A věřte, že sníme o tom, aby jsme to finále konečně udělali. A co byste popřáli Pekce do příští sezóny? Finále, jedině finále. Co by nám popřála Bohunka? No více peněz, více sponsorů, víš, že já jsem přes ty peníze hlavně, no a to finále taky, jo? No já finále rozhodně a nějaký pořádný hráče taky. Se vám povedou. To se hodí teďka zeptat se Bohy. Souhlasím, tady pořádný hráče by to chtělo.